Takže ahoj, zdraví vás Luky, u dalšího videa, dlouho video nebylo, tak mě napadl teda nový challenge. Máme tady, co to je? To je koncentrát vlastně. Prostě koncentrát. Něco jako juice, akorát daleko silnější. Je to jako juice, to jenom prostě dáte normálně do skleničky a přilejete vodu a máte normálně juice. To je teda jenom ten koncentrát. Je to prostě extra hnusně sladký, takže se rozhodli, každý jsme si dali asi tolik. Je to vážně jenom ten koncentrát. Je to hodně hustý, takže každý to vypadá, no tady to tvoje. Jasný. No. Tak dobře. Píčo, to je sladký, takže 3, 2, 1, teď. Ty vole. Ty vole, to je sladký jako. Jako lepidlo. To je jak lepidlo, jako lepidlo. Tyjo. Palí to v krku. Takže, to byl koncentrát. Kolika procentní to je? Nebo? Jeden dílek, je to na 8 litrů. Aha, ten litr je na 8. Takže. No jsi si vypil... Pardon. Kurva. Dobrý, takže to bylo všecko. Jenom, jak jsem měl točit toho Slendermana v tom vlogu, tak to nebude, protože se mi stal úraz. Jsem spadnul z bazénu. Debil. Debil. No, takže... Ty jsi debil. Takže jsi debil. Já z toho bazénu nespat. Fakt, takže to bylo všecko. Takže odebírejte a lajkujte, jak se mějte a čauky.